Už je to konečně tady. Nový vánoční merch s Winmaki tematikou se konečně naskladnil na našem e-shopu Smaky. Jeho omezený počet kusů. Takže bejt depou si ho uloupnu co nejdřív, protože za chvilku třeba už možná dostupný nebude. Odkaz jako vždycky najdeš dole v popisku videjka, nebo klasicky www.vendaliashop.cz. No nic, ale teď už si užij videjko. A já jsem Maki a jsem krásná Maki kočka. A vítám vás dneska u dalšího Robloxu, mám tady samozřejmě Vendu Pejska. Čus! A dneska se jdeme zahrát něco jako hide and seek, ale v podobě zvířat. Ano. Já jsem se teda předělala na kočičku. Jmenuje se to jenom by the way Pet Escape. Kdybyste ale dovolili. Pet Escape, si to chtěli taky zahrát? Určitě. Venda to hraje poprvé a já taky. Ano. Že jo, a vůbec nevím teda co teď. No teďko čekáme, než se nám načte mapa, protože teď máme jako lobíčko, vidíš, 34 sekundy ještě čekáme. Jo, tady. Ale můžeš ještě tak ukázat jakoby charaktery, co tam jako různý jako jsou, co si potom můžeš koupit za peníze, který jako nahraješ tady v odsuť. Je vidět, že jsem asi pak budu přidávat ještě třeba nějaký zvířata. Ale to je tady super. Jejich celkem dost, ale hlavní jsou tyhle ty dva, kočka a pes. Je strašně ten krokodýl, ten co je dole za 800, to je suprovej. Jo, tenhle, aligátor nebo krokodýl? Oba dva jsou super. Aha. Ale to vypadá to fakt dobře tohle, to teda se přiznám. OK. One pet has rabies. Don't let him infect you. A pozor, máme infection. Rabies, to jsou podle mě nějaký... A kam se má schovat to zvíře? Teďko no, musíš prostě jako jen tak pobíhat po mapě a nebejt jako bejt chycena, chápeš? Teďko tentokrát ten mod, chápem se? No. Tak není to, že by tě měl chytnout, ale je to infection, že jo? Takže jeden z nás má nějaký jako vši nebo něco takovýho. Myslíš jako blechy? No, rabies. On to by to nazvěl, že rabies, ale jako, jsou to jako blechy, prostě chápem se. No jasný, já to schovám tady. Nesmíš ty blechy dostat taky. Pokud je dostaneš, tak si infikovaná a můžeš to roznášet dál. Jasný, tady běží nějaký pes. Jako tohoto vypadá fakt dobře, mi se to začíná líbit, tohoto. Já teda zatím, dokud tady okolo mě nebudou nikdo běhat, tak stojím na jednom místě. No já tady už někoho mám kolem sebe. Jsem taková jako zasraba a tady běží další pejsek, ale já si myslím, že takhle na rozehřívačku to bude fajn, že se jenom rozkoukáme, jak co já a jak. Jsem tady získal nějaký dva pamusky. Jo, tady vidím, tady ve vzduchu je, nebo asi tam nějak můžeme dostat, nevím sice jak, ale určitě jo. Ježmada tady poskakuje jak magor. Hele, já jsem teďko přišel k počítači a můžu dát na ten počítač. Vidím toho na toho infikovaného. A jak vypadá? Okolo něj je červený oblak. Oblak? Oblak, tak jako okolo jeho jako trupu, tak je červená skvrna. Jo. Taky to, jak kdyby si vzal nějaký spray a začal sprayovat, tak přesně tak to vypadá. Fuj. Akorát červený. Dobře, tak to bych teda nečekal. Jinak ty jsem malý kdydečko na... Jo, kdo to je vlastně? Pes. Dobrý, tak jenom abych věděl, jako na kosmu. Hele, vidím dalšího, teďka běží za králíkem. A je to hrozně vtipný, že fakt hraješ jako za domácí mazlíčky a máš tady různý takhle mod. Je tady třeba hada. Mm-hmm. Tak koukáme na sebe s tím hadem. Okay. A kde se nacházíš ty? Já bych třeba chtěl za Já hele v kraji, u kraje a jsem v květináči. V květináči? Co? Jsem v kytkách. Ty jsi schovala do květináče, jo? Jo, ale je tady se mnou nějaký pes, teda opodál. Počkej, možná taky ten květináč už možná vidím. Už mám ty si můžeš schovat i do toho, Vidím je, ty infikovaný, to je králík infikovaný taky. Sem se můžete schovat, to je hustý. Jinak už jen 30 sekund. Tak to byl nějaký jednoduchý, tak se jdem najíst? Najít? Ne, najíst. Když si chceš, můžem. Ne, nechcem. Proč ne? Ne, co kdyby mě chytli, jo? To bych si jako nemohla dovolit, jako. Já právě třeba tebe jako celou dobu nemůžu vůbec najít, jo? Takže já vůbec nevím, kde se nacházíš. Běžím doprostřed. Doprostředka? Jako dokaz, ke kasám. Ke kasám. No tak to bude chvilku trvat, myslím, že do té doby ta hra asi skončí. Jo, tady vidím teďko pejsek a králíček, tamhle zase jaký pobíhají prostě s těma, že jsou infikovaný. Nicméně vyhráli jsme. Jo, teďka jsem doběhl někam. Ok, 55 coinů mám, a já jsem tady si přidal. Jak jako 55 coinů? Mám už. Jako těch prachů? No. Já mám 35. Já to je za to podle mě, že jsem získal ty... Jo, ty kindlísky. Jo. Jo, tak to se nezbírá. To si třeba nezbíráme příště. Hele, co vy teda tady máš? Jo, co? Dobrý den, pane. Kde? Vám napíšu, že haf.
Ježišimaria. Ne, tak nic. Ale jsem Maki, zrovna, jestli odpovím. Ano. Maki, kočička a Venda pejsek. A my jsme jako z té pohádky kočička a pejsek. Ježišimaria, budeme dělat taky ten dort ze všeho. Můžeme, jestli chceš. Ne, nechci. Já nechci říkat, ale to by mi celkem šlo. Jo, to je pravda. Vemte si to tak, jako že bych naházel bramburky, má... Ježiš, no to by bylo hnusný. Bramburky, máslo, mlíko, všechno tam nahodím, no. Krom těch bramburek by to asi nemuselo být tak špatný. No máslo a mlíko, to by nemuselo být taky trošku dál. Maky, ty chytáš, viď? Já chytám. Ne, teď je klasik mod právě, no. Já jsem právě viděl, že Makina najednou z ničeho nic zmizela. Chceš potom dělat fotku? Jo. Ale až mě uvidíš, jo? Dobře. Je, sakra, ty zrovna vidím. Jo, ne. Kde? To nejsem já. Ale já tě nevidím. Já jsem tady nahoře. Kde? Tady? Hele, nahoře, hádej. Já vidím tamhle, ale tady nikoho nevidím. Dole? Ne, nech mě. Maky, běž pryč. Počkej, stůj, udělám tu fotku, udělám tu fotku. Ale já tě nevidím. Aha, že vás si tady si víc? Sakra, ne? Je, lidi mají teďko 22 sekund na to, aby mě zachránili? Vidím králíka nějakýho, ale já běhám strašně pomalu. Ale mám králíka. A vidím dalšího. Ježišmarja. Pojď sem, králíku. Jak mám sakra utéct? Jo, tady exit. What the fuck? Přijde si už u exitu? No, tak ale tady jsou dva. Já jdu za tebou. Tam, tadam, tadam, jo, tadam. Vidím. A já teda nevím, jak to teda funguje ve stylu, že ty někoho chytíš, no, a on je nějakých 20 sekund v krabici a pak může utéct. Hele, ty jsi ten pes nahoře nebo ten pes tam dole? Já jsem tady u tebe, čau. To je nahoře, že jo? Tady jsem. Kde? Stůj, stůj. Teď to nejsem já. WTF? Ale to nejsem já. Já chytám, ale nejsem to já. Tady nějaký parkant na tom, jak ho mám jako chytit, když je takhle nahoře. Já tě... Ty jsi tamhle! Jsem... A já celou dobu si myslel, že ty máš prostě jiný skin, tý ženský. Oh. Pojď sem, pse! Pojď sem! Chyť ho. Mám ho. Vidím dalšího. Já běžím za tebou. Je blbý, že já běhám pomalu jak vy. My mám takový dojem. Pojď sem, stůj. Ne, Maky, chytám. Já jsem za tebou. Jo, tak já chytnu tady tohle psa. Já mám takový dojem, že naším cílem, jako by těch má... Stůj, stůj, stůj. Já si udělám fotečku pro tebe, otoč se na mě. Máš přes ksicht, jsi měla exit. Dobrý, máš to vyřešený. Ne! No. Nemohla jsi počkat. Ne. Jinak mám takový dojem, že teda naším jako mazíčkovským cílem je, že máme utéct tady do toho exitu. Vidíš ten exit, že jo? No jasně. Ježíš, tady had. No. Toho bych si nevšimla. Pojď sem, hade, mám tě. Ale nevím, jak máš teda jako sakra vyřešit to, aby si teda jako utekla, teda jako je chytla, chápem se. Ty úplně. Kam, tady nějaký týpek na mě vyzral. Jo. Jo, já nemůžu chytit, ne, já si ne, dobrý, chytla sama, poda. Tak dobrý, hele, tak já jdu zkusit utéct, jo, schválně to jdu zkusit, tady uteču a up. Počkej, já jsem utekl někam. No. A jako, zase jsem se spavnul. No, no vidíš. Jo, oni se tady ty exity střídají. No to jo, ale já nechápu, proč jako sakra, víš, že zase jsem prolezl exitem a... Jo, já vím, jak to funguje. Ten exit ti dá možnost, aby si jako v fulzovkách rychlejc utekla někomu, že ti to dá, vlezeš do exitu a... A někam tě to přemístí. Jo, jakože prostě mu zdrhneš a on za tebou nemůže do toho exitu. Něco jako podobného, jak máš ve Free to Facility, takový ty průchody. Králíku, pojď sem. No. Králíku, pojď sem. Ne, pojď sem. Jenom by mě zajímalo, k čemu jsou teda jako jak to funguje, aby teda si někoho chytla úplně kompletno. No, hezky, vylez králíku a běžím za tebou. Pojď sem, hon na králíky teďka máme. A sami tady tady říká, že Maky ne. No to jsem viděla, no. Králíku, pojď sem. Dobrý, mamo. Králík ti chtěl a vidím dalšího, tady skákal, viděli jste ho? Jo, pes tam je. Já myslím, že tam je králík. Maky to začal nějak bavit. Ještě divný, že tady vlastně sbíráš nebo chytáš. Získal jsem 30 coinů. Nebo coinů, dolarů. Maky mě furt chytá. Mám 85, asi jsem získala taky pade. Super, já mám teďko 85 komplet. Nice.
OK, kouknu se na ty charaktery, bys možná mohli kouknout, jestli tam náhodou se něco nevodemkne za... O, oh, ty máš dokonce i toho nosorožce potom. Za 200, za 400, to je takový divný pes. O, oh, nevadí. A dokonce si můžeš některý koupit tady. Play free more games to reset your shop, aha. Jo, tady si můžeš kupovat i... Oh, to jsem nechtěla! Co? Co zdala? Já jsem pořídila jinýho psa. Toho bílýho, co? Jo, ale to bylo omylem. Tak jsem bílý pes. To jsou jakoby skiny na ty psy. No, to bylo omylem. Tak máš opravdu bílýho. Ale to je hezký. Jo. Jsem jak ten králík. Jo. Ale hezčí. Dobře. A musím říct, že tohle vypadá jako celkem zajímavá minihra. Jako, že bychom to mohli třeba točit i vícekrát. Jo, to asi jo, ale nejdřív na to... Musím... Pozor, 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 nebo je to náhodou infekce zase. Hide and seek! OK. Se jako má fakt schovat. Takže tentokrát to je o tom, jako aby tě fakt jako nechytnul, protože pokud tě třeba chytne... No a za mnou už jde, že jo, nějaká holka. No to mě... Pardon, ale prostě mám takovou na to smůlu. Vážně se spavnul přímo, jsem chycena, přímo se mě chtěl, jakoby, nebo spavnula se u mě. No je to možný, je to fakt jako velká smůla, vidíš mě teďko? Vidím tady nějaký psa, co prokousal zeď. Nemůžeš prokousat zeď? Kde je taková jakože prasklina. Jo takhle. Ale nechcete mě jako někdo zachránit. A jak tě můžu, no počkej, ti možná to... Máš, kolik máš sekund? No nic, já jsem držím, nebo jsem v té kleci. A kde je ta klec přesně? Popiš mi nahoře, to tam. Nahoře, u mě už ke mně někdo asi jde, nevím. Je to modrý tam? Jo. Tak já tam jdu. Vidím pamosek, já ho chci vzít, já tam jako doskáču, jo. Teda musím skákat jak fakt kripl. Počkej, já tě zachráním. Jo, než já se tam dostanu, tak ono to chvilku potrvá. Hele, jsem tady. Ha, mám ho. Tady jsem, pojď se, už běžím k tobě. Jde to nějak? Asi ne. Ne! Maki byla chycena do klece. Ne. Tak to je naprd, ale že to nejde. To je naprd. Bych očekával, že tohoto půjde třeba takhle, že tě můžu chytit. Jo, no. Nebo... To je hej, naprd. Dobře, jdu, počkejte, já se vyfotím, jo. Mně se to nič ukázalo najednou na celý obrazovce, mě to přeto. Jinak Maky, víš, kdo je to? Kdo je nějaká ten chytač? Nějaká holka. Aha, tak ještě jiný chytač je Edcz. Aha, tak mě chytla nějaká holka. Chujovice. Ježíš, teďka mě potucává nějaký králik. Co? No, a se mnou tady furt někdo, nějaký králík chodí, nechceš jít takhle? Už tě já odsucat? Ke mně? Hele, pejsek s pejskem. A kde je ten králík? Nevím. Okej, okay, nevím, to je jedno. Jsem já, tady ahoj. A mě by zajímalo, našli jste i jinou krabici? Ne. Nebo jsem fakt jenom já? Já jsem nenašel vůbec nikoho, kdo by ani chytal. Nějaká holka chytá. Divný je to. Teda mě chytla. A žádný pamlsky nemůžu najít ani. Ok, ta holka získala jenom 30, takže asi chytla opravdu jenom mě, nebo byla v tom marná. Asi jo. To nevadí, já bych si ještě počkala na jednu hru. Jo. Takže nechce, aby mě, že jo, chytli hned. Takže chvilku počkáme a zkusíme ještě teda jednu. Ale. Ty chytáš, jo. Jo, se Savitarem, no tak to bude top. Posar. Cože? Nic, ne, samozřejmě, že nic. Je tam moje, Aha, tak pojď sem. Tak mám jednoho, dobře. Teď by mě to fakt zajímalo, jako podle mě, čím víc jich chytneš. No. Tak. Tady dostaneš jako víc... bodů třeba, no. Nebo jako víc peněz možná dostaneš, no, možná z toho. Jo. Takhle to možná jako funguje, no. Maki, kde seš? Já. No. Maki. Maki, bílej pejsku. A do toho exitu můžu nebo ne? Teda to mě jenom přenese někam. Můžeš, no, jenom ti to prostě jako portne někam jinam, no. Dobrý, tak já tady zůstanu. Jinak okolo mě si šel, no. Fakt? Jo. Počkej, co? Jak jakože si...
Plně skoro vedle mě. Jenže víš o tom, že ten exit potom zmizne. Jo, když pohodě. Tady dalšího jsem chytil, tady mám nějakou čičinku. Čičinko, pojď sem. Am. Tady mám dalšího. Ty mám je to nějak kde. Ečkem tohle děláme hustý. Co děláš ečkem? Rozbím tu, jak jsem říkala, tu zeď. Jo, tohle. Taky probouráme, třeba už bude prostě jenom probouraná. Krása. Tady mám nějakýho králíka, pojď sem. Králíka jsem chytnul. Jo. Jo, on je exit tamhle, takže teďka prostě jenom běháme a zkusíme chytit nějaký pamasky, takže jdeme najít nějaký pamasky lidi. Jo, týpek to tady teďko přímo přejemnou teďko chytil, ten pamasek. Jo. No. Je ale já jsem ho chytil taky, takže pojď. Já jsem ho chytil taky. Dobrý, pojď sem. Dobrý, mám. No, vlastně možná ani nemusím nic klikat, možná jak nad tím přemýšlím. Že opravdu ono stačí jenom prostě přes to zvíře přejít. Ne, to bude můj pamosek. Králíku, nech mi ho. Maky, kde se nacházíš? Já tě chci chytit. Ne. Kde seš? Já u exitu. No tak ty seš furt u exitu, jak tak koukám. Já chci tady tenhle ten pamosek, ale nevím, jak se k němu mám dostat. No nechci mi říkat, ale v modrý zóně pamosku je jak naso, jo. Já jsem ve fialový. Jo. No. Hele, ahoj Vendo, tady. Makaušku. Zdrhám. No, ty se sem dostaneš, sakra. Mám tě, viď? Jo. Jsem Savitare, tady. Jak jako Savitare? On má křídla. No. Má nějaké nové avatara, hezký. Pej, tvoje máma. Dobrý den, kamarádi. Dobrý den. Jseš chycená. Já tady u Savitara v modrých zóně. Jo, takže no. Jakmile zdrhneš, tak ti mám zase znova chytit. Ne, už běžím. On za tebou, viď? Ne. Učel dolů. Máky. Ne. Máky, kde jsi? Je hustý, že ty zvířata se vždycky přemístí úplně někam. Chvíli si počkáte a zase vás to pustím. To je ono. Že jakoby nekončíš instantně. Jo, že prostě takový to... Ha, pamosek. V modrý zóně jich je strašně moc, hele, jo, těch pamosků. Ne, ty tam seš. Ale fakt jich je tady hodně. No to věřím, že jich tam je hodně, ale ty tam seš taky, co? Už ne, kecáš. Jsem v červený, víš. No to určitě, tady žádná červená určitě není. Je, a já jdu za tebou. Nejdeš za mnou. Jdu? Nejdeš. Nejdeš. Jdu. Do prdela. Že já si dávala bílýho psa. Dobrý. A sakra, a získal jsem 75 a jsem MVP. Já jenom 15. Se mi líbí. To je trapný. Dobrý. Ok, já si myslím, že tady jsme mohli krásně ukončit, jsem krásný bílej písek, ale změním se, protože mě pak odhalí Venda samozřejmě. Jo. Ok, doufám, že se vám to líbilo, určitě si to zahrajte a třeba si to ještě zahrajeme někdy jindy, takže se mějte krásně a čus. Čus.